My jsme doteď řešili různé tvary indiferenčních křivek a řešili jsme de facto situace, kdy jsme se ptali na určitý statek X a řešili jsme, jaké má spotřebitel preference vůči tady tomu statku. Ale tvary indiferenčních křivek neovlivňuje jenom preference vůči jednomu statku, ale ovlivňují je také vztahy mezi oběma statky. To znamená, když uvažujeme dva statky X a Y, tak jaký je mezi nimi vztah? Taková první situace, která může nastat, jsou takzvané dokonalé substituty. Co to dokonalé substituty jsou? Když je něco substitut, tak substituce znamená, takže napíšu, substituce znamená takzvané nahrazení. To znamená, že nahrazujeme jeden statek druhým. No a když se bavíme o dokonalých substitutech, tak to znamená, že jdou dokonale nahradit. Takovým typickým příkladem může být třeba rohlík a houska. Dejme tomu, že vy, když máte jeden rohlík, tak jste ochotný jeden rohlík vyměnit za jednu housku, a když máte jednu housku, tak jste ochotný ho vyměnit za jeden rohlík. V takovém případě by se jednalo o dokonalé substituty. Jenom upozorním, že dokonalé substituty nemusí být nahraditelné v poměru 1:1, to znamená jeden rohlík za jednu housku. Dokonalé substituty mohou být i něco jiného, kde je to například nahraditelné v poměru 2:1, to znamená dvě něco za jedno, jedno něco a tak dále. To znamená, my ale zůstaneme u rohlíků a housek. Tak, nakresleme si indiferenční křivku, jak bude vypadat pro dokonalé substituty. Pojďme na to logicky. Tady bude statek X a statek X budou rohlíky. Tady budeme mít statek Y a statek Y budou housky. Tak, a dejme tomu, že opět řešíme užitek. A dejme tomu, že ten spotřebitel bude mít 10 housek a 0 rohlíků. Tak je v tomto bodě, který si označíme jako bod A. A realizuje nějaký užitek ve velikosti, řekněme, U1. Tak, no a teďkon, dejme tomu, že ten spotřebitel je skutečně ochotný nahrazovat rohlíky a housky v poměru 1:1, to znamená jeden rohlík za jednu housku, a tím pádem, protože jsou to dokonalé substituty, tak i když to nahradí, tak se jeho užitek nezmění. To znamená, dejme tomu, že ten spotřebitel teďkon bude v situaci, označme si ji, označíme jako C, a ten spotřebitel bude mít 5 rohlíků a 5 housek. No a tahle ta situace C pro něj opět znamená to, že má pořád užitek U1, protože on se vzdal 5 housek a za to dostal 5 rohlíků. No a protože jak houska, tak i rohlík pro něj mají úplně stejný užitek, tak když se vzdal 5 housek a dostane 5 rohlíků, tak má pořád užitek ve velikosti U1. A teď on, já takhle spojím, a to takhle dělám přes ten bod C, aby nám to vyšlo trošku rovně. A tady bude ten druhý extrém, kdy ten člověk, a ho označím jako B, tak v tom Bčku bude mít 10 rohlíků a 0 housek. No a zase, 10 rohlíků a 0 housek je pro něj stejný jako 5 rohlíků a 5 housek a je to úplně stejný, jako když má jenom 10 housek a 0 rohlíků. To znamená, v těch bodech A, B i C realizuje pořád užitek U1. Jinak řečeno, teď jsme vlastně nakreslili indiferenční křivku 1, která představuje užitek U1. A ta indiferenční křivka je právě tato křivka. Jinak řečeno, když se jedná o dokonalé substituty, tak ta indiferenční křivka je vlastně rovná. Ano, je to vlastně přímka a doufám, že tady bylo jasný a asi bychom si nejdřív jakoby logicky nejdřív nakreslili asi bod A, to znamená 10 housek, pak bod B, že má 10 rohlíků a řekli bychom, hele, on prostě, když má 10 housek nebo 10 rohlíků, jak právě je to pro něj užitek U1, no a spojíme ty body. A my jsme se ještě dodělali bod C, to znamená takový ten střed, že má 5 rohlíků a 5 housek. Tak, no a teď by někdo mohl říct jako, dobře, a my jsme se jako zabývali přece nějakou směrnicí ty indiferenční křivky. Jaká bude ta směrnice, jinak řečeno, jestli si vzpomínáte, tomu se říkalo MRSC, to znamená mezní míra substituce ve spotřebě, a my jsme ji počítali jako minus změna Y lomeno změna X. Tak, pojďme si to vypočítat.
Zase jednoduše to vezmeme z toho grafu. Dejme tomu, že budeme počítat posun z bodu A do bodu C, ano? To znamená, tam jsme se posunuli, y se změnilo o kolik? Z 10 na 5, to znamená, změna y je z 10 na 5, to znamená minus 5. No a při posunu z bodu A do bodu C je změna x kolik? Z 0 na 5, takže o plus 5. No a prostě jenom dosadíme. Takže, jo, ještě nezapomeňme, pardon, nezapomeňme to minus předtím, tak já napíšu před to. Takže změna y je minus 5, no a změna x je 5. To znamená, co nám vyjde? Minus a minus nám dá plus, takže nám vyjde 5 lomeno 5 a to znamená, vyjde nám jednička. To znamená, to MRSC, vlastně tahle ta jednička je všude na té indiferenční křivce stejná, ať už posun z bodu A do bodu C, nebo posun z bodu C do bodu B. Je to pořád jednička, to znamená, to MRSC je vlastně stabilní na té indiferenční křivce, když se bavíme o dokonalých substitutech. Nezapomeňme na to, že ono to nemusí být vždycky jednička u dokonalých substitutů. Je to tady, tady je to z toho důvodu, že jsme vlastně nahrazovali ty statky housky a rohlíky v poměru 1:1. Jeden rohlík za jednu housku a přináší nám to pořád stejný užitek. Kdyby to byly, kdyby třeba ten spotřebitel měl radši rohlíky a byl by ochotný vyměnit jeden rohlík za dvě housky, tak by nám to zase vyšlo jinak, ale vyšlo by nám číslo, které by zase bylo na té indiferenční křivce neustále ve všech bodech stejné. Takže toto je indiferenční křivka pro dokonalé substituty.